Volcano. Škoda. Mešanovič ve vzájemné spolupráci. Farkasovo! Tak tohle se nejdražší letní posily Slávy čeká. Gino Farkasovo. 71. minuta. 1-2. Ještě není všem konec. Zmrhalů centr Mešanovič. Ještě je gol Mešanovič. Bauer prokoužil na Tomáše Součka a proti němu zasahuje Hanuš, ještě už Bauerová dorážka a Kessel gol. V 51. minutě je vyhlavě vyrovnáno na 1-1. Podobnou taktikou tady uspěl Zlín, ale tu vyhrál. Teď ale smrhal, odcentroval a nakonec je to gol, který dává Muris Mešanovič. 45. minuta, Slavia vede 1-0. Už to vypadalo, že to příprav vydrží až do přestávky, ale zjedné. Jeho kolegové. Vláčkora není v úsadu a je to gol. Slavistický kanonýr to v této sezóně konečně plodoval. A je to další zásah. Zcela, kterou podcenil Hruška. Vrhal si zaběhl do volného prostorového centra na vzdálenější tyč, tam byl Liberský, který prohrál hlavičkový souboj, je to gól! Jiří Bílek ve 13. minutě zápasu Slavia vede ve Štruncových sadech 1-0. Mešanovič. No a krásně Mešanovič vyrovnává na 1-1. To byla akce, kterou udělal Muris Mešanovič. Krásná rybička znamená zrovnání. Barák. Centra a gol, který dává Vyhoník. Tak Barák si hned po svém příchodu vzal balón, nacentroval na zadní tyč a Jaroslav Mihalík střílí gol na 2-1. Zavka šel z brány, balón nebo. Ještě jednou zmrhal. Už nedostal tolik času. Ale vidíte, jak si slávisté věří. Barák, pohotová rána, tyč, ještě Mešanovič a gol! Do třetice to Murisi Mešanovičovi vyšlo, Slavia vede 1-0. Zadarmo se k míči dostal Barák, nastartoval Zmrhala. To je nadějný break, nabíhá tam Mešanovič, Zmrhal zatím vede balón a pálí gól! 79. minuta. Jaromír Zmrhal, tak jako před rokem, skóruje do sítě Sparty. Slávisté vedou 2-0 a jsou už velice blízko triumfu na Letné. Petr má proti sobě oběd. Opět Pavla Drexu. Nekačuji, přeskočený i tak, ale stihl rozehrát. Balon na Škodu, ale ten už bude jako druhý. Nebude, nakonec obrovská chyba. Je to gol, který dává Škoda. Škoda si situaci vyčekal. Musíme ho pochválit za to, že tu akci dohrál, že očekával tu chybu. Ale hrubka v tom byla tady obrovská. Friedrich, už Bauer. Individuálně. Kličko a Fulma! Je to 2-0 pro Slávy. Čem postupuje Josef Bauer, který ho to přihnal tím spoluhráčům už na 4 góly. Zmrhalovi. Pozor na chybu, kterou vyrobili hradeční Barák v pokutovém území. A je to další gól v sítě Hradce Králové. Možná, že to je vyjádření toho, co se děje na hřišti, ale slavisté ukazují, že mají větší individuality, které se prezentoval v Jablonci. Domácí mají ale jiné.
starosti, protože míč je Šventov. Holcentr se snažil do pokutového území. Velká chyba, je to gól! Antonín Varák, tenhle dárek neodmítl. Mohou pokračovat ve svém útočném snažení. Šventov je vytlačovaný Šuralem, Hušbauer. Holcentr na vzdálenější tyč, tam je Škoda. A tady je velká šance, která končí gólem. Antonín Varák se prosazuje po druhém zápase a ve 47. minutě Slavia vede. Slavia tady je první do jedna. Tady Hušbauerův centr na vzdálenější tyč a je to gól. Je to Michal Friedrich. Ten balón se tam snášel k té vzdálenější tyči. Byla to taková nakonec nepřehledná situace, ale Friedrich mířil přesně. Nezmrhal a má tam spoustu prostoru. Na Baráka. Jsme navázal bránící hráče. Tak chtěl, která se tam před ním vypořil a nepropálil, ale pozor na tenhle centr na Dušana Šventa a to je další velká šance a gól! A trefuje se Milan Škoda. Škoda, bez otočky, dodává na 1-1. No tak to byla velká paráda. Byla Škoda neskutečně. Vepředu zůstali Friedrich a podílel se na to, že je vyrovnává 1-1. Já tě prosím, Škoda kope penaltu a dává gól! Nebylo to ideálně, i když asi trochu se štěstí. Začal dost klejně, ale Skora ho prodloužil za sebe, Hušbauer. Skora se musí vrátit a krásně se otočil, kolem Divíška už centruje. Ještě jednou Skora vybojoval míč a rána, která končí v síti. Milan Škoda je při chuti a po dvou gólech do sítě hlavy se prosazuje Jindřich Bramin. Znovu celkem jednoduše uniká Luptákovi. Centro, hlavička, Sikovi, Friedrichův aut na Škodu a je to 3-2. Josef Hušbauer se prosazuje. Mluvil jsem o tom, že už teď tolik gólů nedává, ale teď mu přišel míč akorát do kroku. Jako by si psali, jsme počítali. No a to je 4. Nobis na hřišti, Michalem Gadeu na přední tyči prodloužil Skoru pas do sítě. Hraje 4 minuty. No a vrátil se tak, jak se prezentoval na africkém poháru. Také skoroval. Bauer.
neuvěřitelné. Skvělá situace, teď cílám trochu zaspala právě tu přídnou přihrávku, která byla hodně nebezpečná. Tadeu. Dobrá ráda! Dobrá, že nastoupila k průběhu druhého poločasu. Všechno uzavřel na zadní tyči, čeho se dneska ještě nadějeme. Dobrý centr a je to gól! 88. minutě Eden Arena propuká v nadšení. A je to Michal Fridrich, který slávisty přibližuje ke Ceborů. Přihrávka na Baráka, tak do třetice to vyšlo. A tohle je první gol zápasu. 15. minuta a Jaromír Zmrhal otevírá skóre. Kazova. A teď tedy pokutový kop. Milan Škoda. Hlavá gol a srovnává stav zápasu na 1-1. Další zvrat bojí o titul. Jste v nastaveném čase. Vykřesně. A tahle je málem golová. Ne, skutečně golová. Raduje se Boris Mešanovič. Slávy a vede 1-0. Krásně načekal malou tohle. A Boris Mešanovič potvrzuje Kata Karvina. Milančko dá si bere hudu. Situace. Rozehrávku si na starost bere Hitchbauer. Otvar zůstal raději na čáře a dostává gol. 6. minuta, Michal Fridrich 1-0. Slavistický důraz přistává. Distribuje dopředu většinou na správnou adresu a tím nejjednodušším způsobem. Další přečíslení Škoda. Linka zapadlo. 3-0 ve 40. minutě. Tam Škoda teď vypůjčil velkého zavání. Zavání Lukáše Hůlky. Je to přebrá. Gratulace přijímá Josef Hůzbauer. Zariskoval, dlouho to trvalo, než ztratil balón a Mika Sofie rychlý prchá Reinbergovi. Škoda, gol. Chyba, která se zrodila na polovině hřiště, přinesla Slávii break a Michal Škoda potvrzuje svůj pojezd vynikajícího střelce. Přesně viděl, kam balón pošle. Střídání oživil tu ofenzivní hru Slávie, je hodně cítit a je nebezpečný. Daněk. Dostává! Tadeu se vypořádal s protihráčem, přichází další z centru a novička, která je gólová! Slávisté vedou 1-0 po té, co zůstal úplně volný Ruslan Vingazov ve vápně. Vypadá to, že Michel Gadeu půjde dolů, ale teď uvidíme za jakého stavu, protože je tady velká slávistická šance, balón za obranu a gól! Ten míčle tam snesl a obránci Bohemians teď úplně zapomněli.
Ondřej Bořil si dává dost na čas s tím nazováním. Barák. Kora se tam snažil dostat do koncovky. Ještě je tu možnost pro Jana Sýkoru. Končí v síti. Nádherná trefa Sýkory znamená rozhodnutí tohoto utkání. Já myslím, že už to můžeme říct v 82. minutě. To by snad další centr Vejmola, je to gól! Luděk Vejmola teď chyboval a pokud se nepletu, tak Michelin Gadeu ho zvalcoval v malém vápě. Škoda z posledních zbytků sil ještě udržel balón, předává ho Bořilovi a za ním vykusává. Bořil tam tím pádem má jenom Zmrhal, ale zatím si vede velmi dobře. Ščuk a volný prostor pro Mingazova, ten špatně trefuje, ještě jednou Mingazov a gól! 85. minuta, Slavia má jednu ruku na mistrovské trofeji. Ještě tam Zbyněk Troské uklidňuje situaci v malém vápně. Mlouvá tam Lichtnerovi, který se tam postrkával s jedním ze zbrojováků. Už tedy bude moci centrovat Jaromír Zmrhal. Balon na vzdálenější tyč! Michal Friedrich dopravil míč do sítě. Autor velkých gólů o sobě zase dává vědět, ale my se rozhodně podíváme na ten souboj v malém vápně, protože tam to vypadalo, že nový gólman trošku zabrával. Své spoluhráče kupředu. Balon, pro který si přišel Deli. Bauer, teď je to 4-4. Takže uvidíme, jak s tím slávisté naloží. Zmrhal postupuje po levé straně. Zmrhal chce do pokutového území. Stanislav Pecol, Slávie 2-0. No, rychlé góly tedy přibližují Slávii titulu. Zase domácí využili těch rozpadků ve vzdušném prostoru. Tentokrát slavistická obrana trošku pozdění, protože na post stopera se posunul Michal Friedrich, Jan Bořil se posunul na pozici pravého krajního beka. No a Berete Gilfo, ten nastoupí na ten svůj klasický post, na levý kraj obrany. Tohle je další zajímavá akce Slávie. Jak tohle dopadne, Stanislav Pecol! Derby nepovedlo, se nakonec vykupuje vynikajícím výkonem v minulém utkání a teď dalším gólem. Zbývá zhruba čtvrtina zápasu a Slavia bude novým ligovým šampionem. Může dopředu vyrazit Ngadeu, má tam v náběhu další spoluhráče. Ngadeu vypálil a dává gól! Vzal to na sebe, trefil to krásně, klíče veselý byl krátký. Takže Slávia nad Bodejovkou 4-0 a fanoušci začínají slavit.